Nárit spařanstvo, tak vás vítám u pokračování Amazing Adventures The Lost Tomb. Takže máme tady Secret Game mod za pozbírání všech tady těch skarabů. Takže nám tady zbývá ještě pár lokací. 1, 2, 3, 4, 5. Takže dáme si letiště a takhle pěkně až do konce. Skočíme teda Excavation Site a přemýšlím, jestli nepojedeme z druhé strany, jakoby letiště, jakoby první kolo tady, ale serem na to. Dáme si letiště, tam je nejvíc jakoby věcí ještě. Ty vole, skóre přes 5 mega, ty vole. Tak jdeme na to. Takže dvě fish, vole. To jsou nějaký dvě ryby. Ryby, vole, kurva ryby. Ty vole, to je mrtě bordel, to je vůbec... Kurva, nic nevidím. No, tak asi dáme co jinýho sword, to je nějaký meč. Už nám tady skáče, vole, jestli nechce nápovědu. Sword, tohle sword, kurva. Ty vole, to je opravdu... Opravdu tady kulový vidím, ty vole, do piches. Zeppelin, tak to je asi nějaká vzducholoď, už jsem viděl někde. Někde. Jsem viděl do prdele ten Zeppelin. Tuším, že to bylo někde na té bílé barvě. Oho. Takže vole Zeppelin, tak ten vidím tady. Tak, dva zvonky, jeden je tady. To je ten zvonek na recepci to se dává. Ještě jeden tady teda někde. Je to tenhle ten, vole? Ne. Kurva, tak dneska to teda fakt půjde. Tady na druhý. Ten meč, ty vole, ten byl taky určitě někde tady. Ale propiska. Wooden fork, tu jsem viděl někde tady. Plunger jako vedle, ale se to trošku vyzbírá, tak tam bude líp vidět. Tady je wrench. Butterfly, to je motýl. Butterfly, ty vole, v angličtině to zní tak pěkně, ty vole, a česky to je motýl. Čeština vylízená, to je spíš můra. No, to není ono. Takže beč, to je odznak, to je tady. Beč, to zní jak hatch, vole. Wheelchair, ty vole, to je tohle. Heart, srdce jsem viděl tady. Hook, vole, hook byl taky tady někde, tadyhle. Co je, vole? Golf ball, takže to je ten míček na golf, to je tady. Radiátor key, jo, ty vole, co to je? Je mi tohle? Jo, ty vole. Dragon je tady. Holds paper together, takže jakoby drží papír asi pohromadě, no tak to bude taková ta sešívačka asi, ale... Ale vole. Tady je meč. Meč, vole. To je nějaký připínáček. Seru na to, vole, jdem dál. Pencil, to je nějaká tuška. No, tak tahle ta to není. No hoši, ty vole, dneska to teda je terno. Dneska to je terno, kurva. Takže, nebo tady ta sponka by to mohla být, no. Jasný, no. Ostřič nějakých tužek, to je teda tady. Jsou dva, jo, kurva. Tak, lizard, to je nějaký plás, vole. Nějaký slizák, ten je tady. Boomerang, ten byl jako vedle. Dva nože, jeden byl tady. A druhý někde v řiti. Druhý někde v řiti, vole. Bude někde tady, vole. Šulin. Ten šulin.
To pičo vidím, ty vole, dneska. Pálení očí od rýby jak kráva. Je to znát, no. Člověk kulový vidí. Kulový! Pure strength, kula, to je nějaká pružina. Pružina do prdele. Nevidím pružinu. Fire bellows, takže to bude asi tohle. Zase nějak... Ne, tohle toto bude. Vyrozmíchávač. Nějaký money bag. Ještě nějaký money tady budou, ještě jeden. A tady je motýl. Tady je raketa, ne, tak to bude něco jiného. Ještě nějaký money item, vole, tak to bude možná nějaká šrajtofle. Nějaká šrajtofle. Je tak divně poskládaný tady a tady, tadyhle to možná bude. Jo, Pures, to má ta taška, nadkrekr je tady. Kabelka nějaká, no, nebo něco takového. Spade, to jsem viděl někde tady. Flower. To je kitka, vole. Flower power. To jsem měl v tom, na PlayStation, ve Worlds. Worlds Curious Police Cases, jo, nejhorší, jakoby... Jakoby ty honičky policejní, že jo, na PlayStation ještě originálku jsem si kupoval. Ty vole, tam byly jakoby honičky, no to asi 20 misí tam bylo. Závodilo jakoby a ještě se ovládali jakoby dva lidi v tom autě. Jeden střílel, to jste volili zbraň a ještě se to jako normálně řídili, že jo. Jako dalo se to hrát jakoby i pro dva, že jo. Ale jako docela dobrá hra, no. Ale škoda, bylo to docela krátký, když jste si tam dali takový ty cheaty. Když jste načítovali, to byl luxus. Když jste načítovali vlastně všechny auta, co tam byly. S těma jo, ale jako jinak. Jinak si dali jakoby... Bez jako cheatování si dali ty cheaty jakoby odemknout tím hraním, že jo? Ale bylo to jakoby... Docela těžký, jako že jo, je odemknout. A nebyla to špatná hra. Dynamit, vole. Dynamit, kde je kurva dynamit? Tady je flower, koukám. Tohle možná bude dynamit, no. Srágora jeden. Tohle asi. To se teda čeká, že mi to letiště bude bavit víc, teda, ale koukám, ty vole, že to je úplně na hovno. Money, vole, item. Co je ještě money item? Prachy, taška s prachama. Co jako ještě, vole, tady jako chtějí? Takže ještě nůž nějaký, teda zkusím ne, ten ty vole. Jo, no někdy nůž bylo i tohle. No. Šulíni. Bird in flight je tady. UTA, to jsou baterky. Urna nějaká, ty vole, že by tohle. No, duck. To je duct tape, aha. Co by to mohlo být? Tape nějaká kazeta. Flames, to jsou plameny. Ty vole, ještě to je přes 60. Tripod, tohle, to je tohle. Faucet je kohoutek. Taky se mi jednou stalo, že tady jsem měl jakoby těch 10 věcí. A ani jednu, jakoby, to byly úplně cizí, jaký debilní slova, že ani jednu věc jsem jakoby nevěděl. To, a pak to bylo taky jako zajímavý, jako dost, jo, fakt to bylo dobrý. Nikon, to je jednorožec. Vistl, to je píšťalka. Jo, tady je jehla. Protože jsem ji našel, ty vole. Vistl, vole, kdo má Vistl, bitch? Nevidím teda nikde nějaký výstl. Musíme to lžíci. Ani kokot! Zůstane nám holý kokot. Ty vole, dneska to je nějaké špatné. Stir apple, to je furt něco nahoře. Tady je výstl, vole, velká jak svině, já ji nevidím. Bike. To je kolo. Dva mikrofony, vole, jeden byl tady, tenhle druhý. Ty dokonce speed bonus, ty mám red, to je tohle. Saturn je tady. Benjo!
Akorát, že jsem kliknul na record. Tohle. Hovno. Já kurva, to letiště je na hovno. Co to ještě máme? Screwdriver. Je tam tvoje se šroubama, to je jasný, ty šroubovák, co ten trout, vole. Co to je? Je, tak to byla ryba. Tak to mě poser, a ještě tady teda je jedna někde. Že by tohle. Zajímavá ryba, teda tady je braš. Je sekiry, jedna byla tady. Aha, a druhá je tady. Komp, tyvo, to je hřeben, ten zase smrdí tady, hle. Dvě flétny. Jedna fluté, to by taky mohly být fluté, vole. Starý auto. Olivek je tady. Chipsví, ale konečně se to trošku rozhejbalo, to prdele. Tady jsou hodiny. Vrtačka tam byla tadyhle dole. Hele, taky ty vole, no paráda. Nevím, to malý item, ty vole, to teda vůbec teda nikde nevidím. Tady je pencil, ty vole, to byla teda pěkně schovaná. Švincří nějaký, to svý, ani hovenc. Takže pen, vole, to je tady. Bowling pin, ta byla tajlec, North Pole tenant, jo. Něco ze severního pólu. Santa Claus? No jasný, vole, kurva, no smoking. Brás na klesty byly tady. Ping-pong pádlo, vole. Pádlo na ping-pong, sedí. Recykl, to je tady. Line, takže to je tady. Vy si nepřijdete, vy hovada. Klap, vole, klap. No a jsem v prdeli. Tady je klap. I want it over, no a už je to tady, vole. Už je to tady. To může být třeba i tato soška, si pamatuju. Jo, je to ono. Už se blížíme ke konci. Tak já dám nějaký typáček asi. No, tak to je nějaký na kokot. Tak to byl crankshaft, aha. Tak to byla nějaká, vole, páka, vole. Ekon, to je žalud. Bože, to jsou slova tady, hele, tři hrací karty, no konečně něco. Ten malý item, ty vole, furt nevidím. Money. Tady je screwdriver. Já už to otypuju, protože už těch věcí tam zase tolik není. Aspoň budou nějaký speed bonusky. A když to tak vypadá, tak asi bude hovno. Konečně. Takhle se mi to líbí. Tak kurva drát, tak zase to není všechno. To je nějaká roura ještě. To je nějaký závaží, nějaká činka, vole. Už to jede, no hurá. Hurá. Ještě můra, ať doufám, že tam nic nezbyde. Tak, co tam zbylo? Not short, vole. Tak to bude asi nějaký long. Aj boha Mária. No tol asi teda, no konečně. Ty jo, tak to byla nějaká pojebaná teda mapa. Takže příště si dáme archeologický stand, to je nějaký stan. A pojedeme takhle pěkně do konce. Takže se mějte a zdárec!